No, no me digas eso. Ahí está, ahí me digas que me ¡Goma! Jo, piče, tady se to trošku bude po to spíkat. No, nebo to přijde. Ty to jebá. A víc tam potom. No, to si přesně na to. Lemi. Vychází krásně. To je tohle, tak tam toho stavím už jako na přesně. To vyšlo pěkně. Ty máš jen nedělal jsem si zmiňu, ne? Ne, to jdu na pánu vrta. Dobře, to se to bude, ne? Ale já musím tak. Musím zhrubá dostat.